pršet nebude, jsme domluvený, i když bude, tak to přesuneme dovnitř. Pokračujeme dál. Kdybyste chtěli ta krásná trika, která máme, tak vepředu jsou tam vyvěšena 10 let zpátky všechny kapely, které kdy hrály 220 Kč pouhých s takovým nějakým logem festivalu. Jedeme dál. Děkujem, Tajenč. Děkujem, Jiřičo. No, ruce. Tak, bylo to dobré. Výborné, vynikající, ano. Bylo to vynikající. Děkujeme.